Probudila jsem se z informací, že jdeme do Chorvatska. Mám 3 hodiny na to se zbalit. OK, to byl docela dramatický úvod, ale je pravdivý, takže jo, něco jsem tam prostě nacházela a jdeme. Tady už jdeme Boltem na hlavní nádraží, protože nás čeká docela dlouhá jízda. No a plán je takový, že z Prahy jedeme vlakem do Gráce. V Gráci jsme už byli. Takže se tam pravděpodobně potom půjdeme jenom projít a uděláme si tam takovou cestovatelskou zastávku. Každopádně tady vidíte, jak se snažím romantizovat si Prahu, ale cobblestone neexistují. A tady už vidím náš vlak. Bude to dlouhá jízda, ale upřímně mi jízda vlakem nějak nevadí, protože jsem prostě daydreamer, jo, a koukám se z okna, poslouchám písničky a přemýšlím o životě a o všem možném. Každopádně byl to čas oběda, takže já jsem samozřejmě měla takové meníčko a bylo to lívanečky s kávičkou. Mimochodem výborné. No, České dráhy samozřejmě nesklamaly a měli jsme ještě hodinové zpožděníčko, takže jsme dorazili opravdu pozdě, ale nevadí, prostě nějak ten čas uběhl. Každopádně důvod, proč to říkám, je, že jsme fakt jako dorazili až nějak v 11 večer a nezměli jsme večeři a jediné, co bylo možné, tak mekáč. Naštěstí tam ale měli vegetariánskou verzi a jakože fakt bylo to mega dobré a hlavně, co se mi nejvíc na tom líbilo, že tam normálně mají Fantu Zero. Prostě Fantu Zero, chápete to? Můžete se vyvarovat zbytečným kaloriím tím, že máte Fantu Zero. Takže z toho jsem byla upřímně úplně nadšená a celkově jako co se týče toho výběru vegetariánského, tam v tom mekáči, bomba. Neskutečná bomba. V Česku nic takového už není, bohužel. Ale tak stejně to není něco, co bych chtěla, nebo co by se mělo konzumovat nějak častěji, že jo, takže možná je to dobře. Normálně jsem se dívala na tohleto fitko a oni mají otevřené 24/7, je reálně 11 večer. 24/7, ještě mají hodný patro. Hej, to ani v Praze nejsou běžně fitka otevřené 24/7, nebo jestli o nějakém víte, tak mi dejte vědět. A už konečně na hotel. Hotel Intercity. The Intercity Express. Myslím si, že vchod bude tady. Tak jdeme zkusit, jestli je to pravda. And I was right. Moje intuice nikdy neklame. Tohle by bylo takové umělecké, takové zajímavé. Jakože líbilo se mi to tam a bylo to tam hlavně klidné. A jdeme na pokoj, už se těším. Tohle jsou první domy, jakože prostě klasický hotelový pokoj. Ale jo, jakože koupelna útulná. Tady máme vodičky, to mám vždycky ráda, když je něco zadarmo, i když je to v ceně, ale de facto zadarmo, chápeme se. A náhodou je to cute, mi se líbí ten interiér, jakože máš tu červenou spojenou se šedou, jakože je to takové, já nevím, má to nějaké své kouzlo prostě. Já teda ukážu view, i když asi bude houby vidět, jenom mě vidíte v odraze. Ale tak na ulici, no, normal view. Ještě jsme stihli takhle tak docela dost pozdě noční procházku, ale tohle je jako něco, co v Gráci musíte vidět. No a ještě jsme se tady zašli k tomu mostu. Doufám, že se jmenuje Borenzel, když tak vám to tady poupravím a řeknu přesně ten název. Každopádně logicky je to zavřené, protože tam jako kdyby máte podnik, takovou, neřekla bych ani restauračku, ale spíš takový bar, dejme tomu, a tady je takový kostelík, ale bohužel není osvětlený. A nevadí, takže taková aspoň noční procházka. A tady máte opět Schlossberg. Krásný Schlossberg. Nezajede mi kolo, dobrý, to jsou jenom nějací dědouškové, kteří to vedou. Erich Egersteg. A tady máte normální most. Ono z toho normálního mostu asi bude vidět ten krásný most. Dobrý, jsem chodec. Yes, tady to jde vidět. Akorát jsem trochu utekla tomu vilou. Ale doufám, že mu to dojde. No, on stejnak objednává auto. Takže dobrý, až jak se jenom pár kroků. Takže pohodička, snad. A odbyla půlnoc. Každopádně odbyla půlnoc a už to nesvítí. Takže jestli chcete na nějakou noční procházku tak jak my, tak nejlépe před půlnocí. A už jedeme
jsme zpátky na hotelu. Ono to sice bylo 20 minut pešky, ale zima. Docela zima. A my jsme na to nebyli ready. No, tady máme It for Seasons. A tam jsou nějaké krouseny. Ale já jdu asi na vajíčka. Jo, jsou. Tady mám nějaké ovoce, to si pak dám. A tady už mám svoje vysněné vajíčka. Vajíčenko teda aspoň. A to byla moje snídaně. Tak trochu anglická. Jezená Češkou v Rakousku. Miluju globalizaci. Každopádně teda my jsme se checkoutli a už jdeme Boltem na zastávku a bohužel jedeme Flixbusem, protože jsme úplně nenašli, že by to do Rijek nějak jako lítalo a co si budeme, Flixbusy jsou vždycky k dispozici. Tady jsme měli zastávku Záhřebu a upřímně první dojme nic moc, protože za prvé nikde jako v podnicích ani v kavárnách na tom autobusáku neměli záchody. Měli na celou budovu prostě jenom jedny veřejné a ty byly tak zaprasené, že opravdu tam jsem nešla. No a pak měli ještě jako kdyby přímo od toho Flixbusu a ty už šly, ale jako taky nic moc. No každopádně výhledy fakt jako byly hezké, to posuďte sami, ale já vždycky, když jako jedu Flixbusem, což se moc často nestává, tak to beru jako takovou divočinu, no. Dojeli jsme, tady byl welcome day. Takže ahojte, tohle je náš pokoj. Jakože zdá se mi trošičku maličký. Tady máme telku naproti. Jinak tady samozřejmě máme už naše věci, ale koukala jsem se, máme kávovar, což je plus. Takové sušenky. Vypadají fajně. No a nějakou sladkou nám dali. Takže ochutnáme. Ale co je největší plus tady toho pokoje, tak to je teraska. Já vám ukážu. Sice jako fakt se mi to zdá maličké, ale nevadí. Každopádně tohle to je největší plus. Ono zrovna trošičku pršelo, ale už je to zase OK. Takže tady vidíte výhled, no. Jakože jo. Jo, to by šlo. A tady koupelna, taková barevná. A jakože ujde to. Ujde to, no. Na fotkách to podle mě vypadalo líp, ale tak normálně pokoj. Tohle to ještě byl jejich bazén přímo nahoře na terase a šli jsme si takhle tak jako projít městečko, protože ono je celkem malé, ale docela hezké. Vlastně bylo cool, že se takhle tak mohli pozorovat rybičky i bez šnorchlu a zrovna byl krásný západ slunce, takže já jsem si takhle tak samozřejmě sedla k moři a obdivovala jsem. Jinak tam bylo docela dost jacht, možná jste viděli i takový můj vtipný příspěvek, že prostě když je načal se už jako se chovat zmateně u jacht, to samozřejmě byl vtip, jo, ale nevím, přišlo mi to takové jako humorné. Každopádně dobré ráno, tady máme další den. Chtěla jsem ledovou kávu, ale chtěla jsem jakože actually kávu, akorát bez kofeinu. Tak se to vyřešilo takhle, dala jsem si tam kostky ledu a bylo to výborné. Ještě jsem se dala jako Stairway to Heaven, beach pad. Možná potom. Hodně lidiček. Je Racek. Racek. Co mi neposere, hehe. Hlavu nevěší. Pojedu lodí. Jakože to moře tady je úplně nádherné, tady mám takovou svoji krásnou momentku, kde plavu. Snažila jsem se vypadat esteticky, ale bohužel jako není moc pohodlné natáčet se v moři, ale pro vás všechno zlatičko. Víceméně jsme celý večer strávili u moře a já vím, že ona hodně je populární Sabličevo Beach, ale ta je strašně hodně přeplněná. Takže běžte na Glavanovo Beach, protože tam je méně lidí. No a dobré ráno, já mám zase avokadový toustík, protože mi strašně zachutnal. No a dneska jsme jeli do Opathy, což je mimochodem nádherné město vedle Rijeky. Přezdívá se mu dokonce podle jednoho taxikáře, teda Monako, Chorvatska a já popravdě se vůbec nedivím proč, protože ten vibe tam byl takový fakt jako
krásný, luxusní, klidný. Úplně jsem se zamilovala. Škoda, že jsem se o tom městě nedozvěděla dřív, než vlastně před tou Rijekou, protože bych se nejradši ubytovala tam, ale nevadí, třeba někdy příště. Každopádně šli jsme do téhleté restaurace, já vám potom tady napíšu název a ona jakože měla být asi trošičku luxury, zároveň je to hotel, jak jsem pochopila, ale ty ceny za mě jako byly v pohodě, prostě to byly takové ceny, jak kdybyste někde zaplatili za turistické jídla, akorát jako za to máte aspoň nějakou úroveň a hlavně to tam bylo fakt nádherné, ti lidi tam byli neskutečně milí a ta atmosféra úplně kouzelná, takže doporučuju. Tam jsme víceméně taky strávili celý den, prostě jsme si tak procházeli to městečko, potom parčíky, byli jsme u moře, no a večer jsem si už opět zašla na nealko piña coládu, milovala jsem to. Další den snídaně a teleport. Takže tohle je náš pokoj. Klasický televize, doufám, že bude chytrá, aspoň, ale bohužel nevypadá. Nevadí. Tady jsme přišli, je to docela prostorné, mi přijde. Tady jsem já s dnešním outfitem. No a tady je postel. Taková. Jo. Akorát je peřina, tu zase není peřina, že? Tak a tady má, no bidet tu aspoň je, to je super. Vidíš, aspoň bidet. Takže tak. Ano, nějaké amenities, miluju, no papuče, tak to má být. Super. 2 umyvadla, ano, boží. A sprcháč. Ubytovali jsme se a vlakem jsme vyrazili na Miramare Castle a já jsem ho fakt objevila na Google mapách, ale fakt byl nádherný. Však to teprve uvidíte. Každopádně cestou tam jsme takhle tak narazili na volavky a fakt jako tady tohoto okolí bylo nádherné. Vlastně cestou na ten hrad jsme takhle tak jako si procházeli pláže. Bohužel přesně k tady těmhle se nesmělo, ale aspoň tak jako výhled a tady už vidíte vlastně ten hrad. On jako celkově nebyl úplně obří, možná mi to vibem i jako vzhledem trošku připomínalo zámek Hluboká nad Vltavou. Mimochodem víte, že Miramare vlastně v překladu znamená dívej se na moře, což úplně sedí, protože to je úplně dokonalá lokalita a nechal vybudovat Ferdinand Maximilian Habsburský v 19. století jako svoje romantické sídlo. I get it. Taky bych chtěla takové romantické sídlo. No, časem. Potom, když jsme se vlastně prošli ten park a celkově to okolí toho hradu, tak jsme objevili takové skvělé místo na oběd, protože jinak jako na Google mapách to vůbec nebylo označené. Což jako bylo hodně zajímavé, že my jsme si řekli, ty vogo restaurace je až úplně někde daleko, ale nebyly, jenom prostě nebyly označené na Google. Takže to bylo super, pak už jsme šli jenom takhle tak jako se smočit do moře, ale bylo docela divoké. Hej, to je třeba nejvíc cute, Coca-Cola, prostě taková balíčka, kolik to má, 330 ml, ale v petce. Je, tak to bylo zajímavé. Plechovky tady prostě mají půllitrové, ale petky zase mají úplně jako mini. Zvláštní, ale vlastně jako proč ne? No a já vám opět přeju dobré ráno. Spalo se mi dobře na tom ubytku, byla jsem tam spokojená a dneska to už bude jenom takové brouzdání tím městečkem Terst. My jsme v Itálii byli už v Komu, v Římě, v Milánu a v Ostii, ale upřímně Terst to se mi jako extra nelíbil. Jakože abyste pochopili, já si nestěžuju, jenom co tak jako to srovnám s ostatníma městečkama, tak tohle to je takový za mě trošku nic moc, ale zase na druhou stranu to vynahrazuje ten hrad Miramare, takže stejně jako určitě se tam běžte podívat, protože ten hrad byl nádherný. A jo, už se blížíme ke konci, no. Letím Rainerem, protože proč ne, hej. Ale tam vzadu byl tryskáč a já to beru jako znamení, že na mě čeká, takže někdy příště. Tak doufám, že jste si vlog užili, tady máte ještě takhle tak krásný výhled, dejte mi vědět vaše pocity a nezapomeňte odběr.